Pardubice vytvořili opravdu velký kotel a dohnali svůj tým za vítězstvím. Takže SKV vede 1-0 v této sérii a tohle už je první branka Viktor. SKV, která včera zařídila vítězství pro SKV, ale nyní tady je David Petržela, srovnává na 1-1. Prix natahuje ke střele, ale Viktor Kopecký zblokoval do útoku, vyráží Fiala, Stuchlík. A Viktor Kopecký po nahrávce Stuchlíka zvyšuje na... Spolu s bratrem Ondřejem tvoří úderné duo, ale Ondřej nyní chybuje. A to využívá Lukáš Kučera po nahrávce. Pakosta. Pakosta v obrovské šanci, Lukáš Kučera 3-2 pro Pardubice. 18. ledna oslavil 18. narozeniny, takže Jan Nezvališ dospělý. Ale tady Jan je Ivo Teichmann, Martin Zozulák. Klein, Zozulák. Krosovkou na smolu a před odkrytou brankou číhal Ivo Teichmann, ale to vůbec nemusí Pardubice mrzet. Martin. Smola, znovu ale nepřesná rozehrávka. Procházka, Pergler a je to branka. Martin Haleš si srazil. Procházka. Žáček. David Žáček. Stále David Žáček a ke svému dnešnímu výbornému. Výborný obranný zákrok slabého a nyní to už je jasná branka Viktor Kopecký.